ksicht, tak trochu nepřítomnej úsměv, malá veš. Přetrh smonit, svačinu poliká a větrák čechrá pleš. Ten chlap má styl, asi se zrovna probudil. Sleduju dál, jenom tak potichu, abych moc neprudil. Cítím tu zlost, tak se mi nezdá, že bych právě přišel hon. Nezvaný host, načka tě stáhou a ty stále nejde brod. Pravá ruka ví, že se tu zrovna nehodí. Sekretář se slí, teď zrovna zpívá píseň labutí, tak to je sympaťák. Fešáckej úřednickej volos má, svou práci miluje, po něčem touží a klidně najevo ti může dát, jak práci důležitou zastává. Sympaťák. Někde dobře, nulu si asi připsal účtu omylem. Vlasy si ne, čelo si otírá svým drahým tesilem. Tak to je pech, možná si chvíli posedí. Došel mu dech, bohužel není pevný ani poslední, tak to je sympaťák. Fešáckej úřednickej volos má, svou práci miluje, po něčem touží a klidně najevo ti může dát, kdo je víc sympaťák. Ani se neořeješ, musíš. Voilà, heureux de continuer cette expérience aéronautique et de continuer ce fameux record du monde grâce à toutes les équipes de passionnés, tous ces gens qui ont compris mon projet et je les remercie tous. Okay, Devin. So try it. And be careful about plane, yeah? It's just very thin playbook, yeah? Here possible, but here only, yeah, look, yeah. Better on struts. Alors ok. Yeah. First, move your head here. Yeah, and turn. Great. But head must be much out. Smile. Smiling. Okay. Sardato Ladio. Tak, moment. Okay. And wait. Here. Perfect. And out. The second leg. I will help you. Uh-huh. Great, you are sporty. And mind the wires. Congratulations. Une sacrée mission.